Předem se omlouvám, že takhle ruším tohle video hned ze začátku, ale chtěl bych vás všechny pozvat do klanu Czech Joker, což je klan mýho kámoše. Možná jste ho už zaregistrovali, tadyhle ten klan v mém videu, jednou jsem totiž o něm už mluvil. Kámoš to teda zase rozjel teďka zase úplně naplno, protože když se na něj podíváme, což je, on je lídr teda, a má 4480 donate, což je úplně úžasný prostě. Takže pokud hledáte dobrý klan, tak se nezapomeňte umístit u něj, zajít k němu, protože opravdu jejich klan si to zaslouží. Náš klan teda pochopitelně taky tam taky můžete zajít, ale máte teda na výběr a pokud se nedostanete k nám, tak zkuste určitě Czech Jokers, protože on bude určitě jedině rád. Tak já se omlouvám, že jsem vás takhle vyrušil ze začátku, vy si teda užijte video. Chtěli jste cocko, máte ho mít. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme, si jenom pustím zvuky, další video z Clash of Clans. Před nějakou chvílí jsem poslal na Facebook, no ono už je to zase dlouho, no už to jsou asi 2 hodiny, to je jedno. Před nějakou chvílí jsem poslal, před nějakou dobou jsem na Facebook poslal příspěvek o tom, co byste chtěli v Clashku, případně o čem by to video mělo být a jak by to mělo vypadat. A psal jsem, že nejlajkovanější komentář vlastně půjde do videa a budu dělat to, co je napsané na tom komentáři, pochopitelně. Nejlajkovanější komentář byl teda od týpka jménem Danko a napsal, ať jdu Queen Walk a vlastně všechen ten zbytek doplnit Wallbreakerama a Rage Spellama. Tak se podívejte, mám tady teda plný kempy. Mám tady 4 healerky, což si myslím, že by na Queen Walk mělo stačit, a 82 bombrů. Potom tady mám teda samozřejmě ještě Rage Spelly. Všechno jsem si musel boostnout, abych vůbec nějak jako to stihl, protože dát v jednom videu jednu armádu je málo. Tak dáme dvě, minimálně dvě, možná i 3, uvidím. Mně hlavně nestačil Elik, já kdybych si nevybral Clan Castle, tak tohle video asi ani nebude, já jsem neměl elixir, protože tohle všechno udělat, to je tak strašně drahá záležitost, jo. Jinak tady vidíte, že už mám natrénováno i na další etek, takže jako opravdu připravený jsem. Tady jsem napsal, ať pozdraví do videa, takže zdraví zdraví. No, super pozdrav, opravdu. Mr. Cactus zdraví, Soptík zdraví, jestli je to ten Soptík, který si pamatuju. Tady ten člověk, jestli je to ten člověk, který si myslím, tak je to člověk, který byl snad úplně v mém prvním videu na kanále, a to si nedělám srandu. Nebo prvním videu, prvním let's play na kanále, to byl první díl Clash of Clans a tam jsem mluvil o nějakém Soptíkovi, ale to už jsou 2 roky zpátky. Tak máme pořád co dělat, jinak pro informaci, já jsem velitel klanu, jmenuje se CZKlan.cz, určitě přijďte aspoň se podívat. No teda pokud budete mít možnost, opravdu je nás tam 50 z 50, určitě vyřadíme ty slabý, jo, protože jako třeba když vidíte toho posledního Soptíka, nebo kdo to je, no. No tady se zdraví o tom, jak jsem strašně super, no děkuju vám moc. Tak, máme tady Clan War. Máme tady Clan War, o který bych radši moc ani nemluvil, takže to jsem vám chtěl jenom takhle ukázat a radši jdeme teda útočit, protože to není opravdu vůbec pěkný. Tak, s Queen Walkem neumím. Já vlastně neumím s ničím, jo, v Clash of Clans poslední dobou. U Queen Walku je podstatný, aby Queenka zničila nějakým způsobem nějaký defenze a potom, aby třeba šla s pomocí healera, která ta Queenka, to vznikne ten Queen Walk a potom jde o to, aby třeba zbyla armáda něco dozabila. Ale když se na to tak dívám, lidičky, tak ten Queen Walk nebude taková sranda. Ach jo, protože jako místo normální armády, která je s Queen Walkem jako spojená, tak já tady mám Wallbreakery, takže to nebude sranda. Já se strašně omlouvám, ale dneska vyberu nějakou slabší baseku. Já se podívám po Town Hall 8 nebo Town Hall 7, protože jako já se strašně omlouvám, ale jako já dokážu, jestli nenajdu něco slabého opravdu, tak nemám šanci to porazit. Hlavně ty Wallbreakery, jo, kdybych útočil, to je strašně silný, já chci Town Hall 7, protože ty Wallbreakery musí mít nějaký efekt, jo, rozumíte, kdybych útočil takhle po Town Hall 9, 10, tak ty Wallbreakery by většinou ani nedoběhly ke zdi. U té Town Hall 7 tam můžou nadělat pěknou paseku a myslím si, že na to už by bylo prostě lepší, jo. Takže uvidíme,
Já tady mám ten mikrofon nějak divně, já se to pošoupnul, vůbec nevím, jak to teďka vypadá, jestli v pohodě nebo ne. Ale tamhle sedmičku fakt najít nemůžu teďka, takže to nebude taková sranda. Já vám to skipnu a až najdu nějakou vhodnou base, tak se ozvu. Našel jsem tady teda týpka, který má teda tamhle 8 a má 3 RDFka, z toho jedno se mu upgradeuje, doufám, že tady nemá žádný čtvrtý. A to snad ani nemůže, že jo? To je jedno. Jedno RDFku se mu teda upgradeuje a další dvě tady má. Tak ale teď já vůbec nevím, jak mám začít, protože jako... Queen Walk není sranda. Já asi budu muset poslat Kinga, ale jako ten tam opravdu nic neudělá. Tak teď Mortary půjdou. Už jsou zaměřený... Ou, tak to mohlo zničit i tu zeď, ale... Tak jako když se koukám... Jo, oni utíkají vlastně. Mhm, svině malý. To víte no, já jsem zapomněl už. Už na všechno zapomínám. To je blbý. Ty, ale ten King dostává zabrat celkem od těch malinkých skeletonů. Tak, teďka, abilitku na Kinga. To víš, jo, doň si tu budovu. Tak asi, dobře, tak teďka. Abilitku teďka. Ten King se nedostane, jo, to mi neříkejte, že King je ve prostřed. Wait a fucking second. Já vím, že on tam asi nic neudělá, jo, ale aspoň aby ta Queenka měla lepší přístup k té townholce, to by bylo jako fakt skvělý. Kdyby ten kanon padl, tak by to bylo taky skvělý. OK, tak to není skvělý. Tak, nejenom, že já se teďka nedostanu k tomu, tomu, ale já mám ještě ke všemu málo času na všechno. Takže tadyhle ten Queen Walk nebude vůbec prdel. Jak vidíte, tak jsem se ani nedostal do toho, jo. Takže lidi, prdíme na to. Podívejte se, já jsem takhle hodím Rage Spell a rozbombarduju to tady. Těma Wallbreakerama. A jako... to je strašná sranda tohle. Jestli se alespoň jeden Wallbreaker dostane k té prostřední zdi, tak to budu brát jako úspěch, OK? Protože to je opravdu... Yes! Tak to beru víc jako úspěch, protože tohle se opravdu povedlo. Celá vlastně baseka tady byla zaměstnaná těma Wallbreakerama, ale... Přesně proto jsem chtěl zničit to RDFko. Proč asi? Protože se podívejte, jak to teďka dopadlo. Queenku už nikdo nehýluje. A baseka je krásně otevřená, to ne, že ne. Ale k čemu mi to sakra je? Já nedám ani jednu hvězdu, jako, ach jo. No, tak jsem si zničil RDFko, málem jsem nestihl ani abilitku, no prostě pecka je tak, jo, tohle to. Takže 30%, ne celých, jo, dobrý, celých, 31% ještě by tam možná bylo nějaký procento navíc, ale koho to zajímá, že? Jak vidíte, tak jsem ukončil bitvu a máme tady, koukejte. Tady běží pár Wallbreakerů, jo, čekat. Tady, kdo by to byl řekl, že jo, tady běží teďka dva Wallbreakři, asi tři. Aha, oni tam fakt běželi jenom pár Wallbreakerů, já jsem myslel, že se stane takový to, jak se tam zase rozprsknou. Jako se to stalo třeba tady u těchhle jiných kempů. Ale dobře, mám zase plnou army úplně všeho. Včetně spellů, mám pocit. Nemám poison. Asi dám poison. Haste spell nedám, takže poison... No dobře, tak si počkáme pár vteřin, já vám pustím hubičku a počkejte se mnou. Tak, máme hotovo a jdem teda ten druhý tech, který doufám, že už bude trošku úspěšnější a třetí nakonec se dám, protože já nemám vlastně gemy, já nemám ani elixír, takže ten třetí tech opravdu být nemůže, abych to ani nenatrénoval snad, když se na to takhle koukám. Tak já jdu najít další lehkou bejsku a ozvu se vám zase na chvíli, takže muck a ahoj. Lidi, já jdu Queen Walk a nemám Queenu. Queena je oživená, jdem teda Queen Walk konečně i pardon, s Queenou. A base, na kterou jsem chtěl útočit, je pryč, takže musím najít zase novou, že? To je fakt jako super zpráva tohle. Chtělo by to najít nějakou fakt jakože slabonkou baseku, něco prostě na úroveň toho, abych to dokázal porazit, takže
Townhall 5, to by bylo takový jako ještě furt těžký na mě. Townhall 4 už bych snad porazil s touhle armádou. Nejde mi o 3 hvězdy, jo, ale aspoň to je jedna hvězda, kdyby tam byla. A já jdu tudy. Já jdu tudy, tahle bejska se mi sakra hodně líbí. On má sice strašně dobře rozestavěný ty, nebo strašně dobře, on nemá dobře rozestavěný, tahle bejska je příšerná, jo. Ale ty air defense jsou daleko ode mě, takže prvně. To bylo parádní, zničit toho tolik. Já mám pocit, že nedosáhne na Queenu, že? Já bych se měl učit. Zase to kleško. Já bych se to měl hodně učit. Tady dáme teda tadyhle tu věc a teď wall breakersy incoming. Wall. Jasně, jděte si na tuhle stranu. Tak, teďka pod rage, pojďte. Rage, když už jsem to tam dal, tak ať se aspoň něco děje. Tak, jsou pod ragem a zničili zdi, jak se po nich chtělo. Ale jako moc toho nepřežili. No, stále jsme healovaný teda od Queeny a stále mám 13 wallbreakerů a 2 heal spely, jo. Takže já nevím, jak to mám teďka zahrát. Já to nemám ani kam pokládat vlastně ty bombry tyhle. Tak jsem je položil takhle dolů. A teď nevím vůbec kam jdou, ale. Typci. Damn, to byla rychlost. A už je zase pryč rychlost. Ono i ty healerky by mohly být jakože pod ragem, protože ty by toho zničili. Tady mám téměř jasnou. Ne, nemám. Vůbec nemám jasnou jednu hvězdu, co to melu. Tak, dobrý, King je pryč, Queena má plný život, i healerky jsou pod ragem a jedna hvězda je teda tady. Healerky přežily všechny a kdyby přežily třeba jenom 3, tak ta Queena si myslím, že ani nemusela v jednu chvíli vůbec přežít. Na 50% to nevidím. No i když, uvidíme, co z toho ještě vykopáme, ale jemu žijou ještě všechny 3, teď se omlouvám, jemu žijou ještě všechny 3 air defense, takže to nebude tak jednoduchý. Ale, Teslu sundáš, Queenko moje, viď? Ano! Tak to je pecka, Queeno, děkuju. Ty air defense si nevšímají healerek. To jsem ani nečekal, že to může být tak skvěle zahraná bitva. Ale 50%, ona než Queena projde přes tyhle storage, tak nevím, jako 50%. To bych musel dostat alespoň za jednu budovu 3%, jo. A teď jsem dostal třeba 1% za budovu. A pozor! Už si začínají všímat tady těch potvor ve vzduchu, no. Tak, už tady zbyly jenom poslední 2 healerky, jo, takže. Tyjo, ono jako já jsem si, ono to na poslední chvíli vypadalo, jo, že by šlo 50%, ale ono to bude fakt jako těsný. Ta Queena by musela sundat i ten air sweeper. A jestli ta Queena sundá i ten camp, ještě počkat. Lidičku, já jsem nakonec dal 50%. Podívejte se, to bylo o vteřinu nebo o dvě a nakonec jsem to sundal. Takže můj cíl je mi jedno, na jakou tamhle jsem útočil. Toho jste si nevšimli, jo? Možná jste tam měli nějakou úžasnou cenzuru a možná to nepoznáte, jo? Takže wow. Každopádně, já jsem s tímhle videem celkem spokojený, bylo to takový spíš troll video, děkuju všem, co přispěli pod ten Facebook příspěvek, děkuju svýmu klanu za to, že ještě pořád aktivní, i když nejsem lídr, čeho jste si všimli, já opravdu nejsem lídr, ale já už nevadí, ok? Tak jo, já vám teda děkuji, že jste dokoukali tohle video až do konce, pokud se vám líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem, pokud se vám nelíbilo, mně je to jedno, dejte tam ten like taky, protože like se vždycky hodí, odebírejte, pokud jste nový na kanále a těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.